Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze série Painter's Guild. Rovno nás tady vybafla hláška o... To musím stlumit. Vybafla hláška o tom, že Anastázia se chce zlepšovat. Pošleme ji, nepošleme ji. Asi ji pošleme, protože... Co s ní, že jo? Tak ji pošleme. Tak, hele, počkej, kámo. Ty, ne, ježíš, ne. Táhni. Já jsem to vlastně domaloval, dobrý. Běž si lehnout, sakra. Proč si nemůžou lehnout automaticky? Ach jo. Great work nechceme, to si dáme, to je taková klasika. A nejspíše si tady pořídíme, jak nám bylo... Cože? Já prostě nemůžu mít chvilku klidu. Anastázia Pavony byla obviněna, že má homosexuální vztah. A trest za sodomii je smrt. Budeš bránit umělce proti těmto obviněním? 200 florinů. 5% šance, že zemře. Hele, můžeme to zkusit, ale já nemám peníze. Nemám peníze, no tak mám smůlu. Takže Anastázia zemřela 102 lidí, ty vole. To je začátek. A nejhorší, že já si nemůžu třeba ani půjčit. Hele, já bych si půjčil. Nebo já to ne... To je hrozný. No, to je prostě děs a tohle je akorát. Prostě nemáme dostatek florinů. Já jsem si chtěl koupit ty nový, protože že jo, samozřejmě na tomhle se líp, na křesle se líp evidentně odpočívá, nebo jako ono to je jedno, jestli to je křeslo, nebo je to po... Já to jenom prostě nechápu, jo. Tady máte teda dobře dřevěnou židli, dřevěnou pohovku, OK. Pak máte klasickou postel a dvojitou postel, OK, to beru. Pak máte mramorovou židli a mramorovou pohovku. Jako, na tom se dá spát? Na tom se dá sotva sedět? A pak máte teda jako luxusní, bohatou, luxusní, drahou židli a pohovku, že jo? Proč tady není postel? Proč je tady pohovka? To jako oni jenom odpočívají lehce. Každopádně to stojí 300 florinů a my máme 78, takže to nedáváme. To nedáváme a nikdy bychom se po tento, navíc ještě musíme zaplatit výdaje. Takže šup, co chceš? Ty chceš tohle a to namaluje tenhle, protože ten to umí. Je rychlej, je všestranej, je to sice náročný, tak to nevím, jestli to zvládne, to zvládá tak. Uvidíme. Prostřídejte se, ty si jdi lehnout. No, zvládá to, snad to zvládne. Tohle z toho... To zvládneš, budeš vedle něho, tak. Akorát už je trošku unavený, jak je když tak prohodíme, prostřídáme. Ale přijdou mi tyhle kluci, že jsou nějak cí pomalí. Jo, mám takový pocit, že Giacopo je homosexuál asi. Když jsou tam... To nevidím dobře. Ten obraz taky asi nebude zrovna... ten obraz... Sice jaksi jsme dokončili, ale stál za prd. Ale vy to zvládnete ve dvou, byste to mohli dát. Je to sice úplně v jiném stylu, ale prostě chybí nám nějaký opravdu machr na to malování. Někdo, kdo to... Jo, my prostě máme tyhle ty chabí. Tohle to asi nedáme, co? Nebo dáme to nějak solidně? Teď tady ještě do toho hraje ta depresivní hudba, to prostě nedáme, na to můžeme zapomenout. Potřebovali bychom někoho najmout, ale na to taky nemáme, že jo? Kdo to může? No nikdo, no, tak to maluje tady. Bardo to namaluje. Jedinej, možná schopný ještě. Potřebuje barvy nějaký.
No, začíná to být takové všelijaké, no. Začíná to, přišli jsme od našeho mistra, Paleričího. Pak všichni odešli, protože jsme byli bez peněz. A z toho jsme se tak nějak doteď jakože nespamatovali, no. Doteď jsme se z toho nespamatovali a ublížilo nám to. Musíme zase začít od základu, pořádně od podlahy, s tím uměním, urgentní. Chybí nám prostě ještě nějaký umělec v tom stylu, v kterém bychom teďka v tomhle tom, který teďka jede, no hodně, ten, který jde, nebudu se pokoušet ani vyslovovat. Tenhle ten, no. Perozo. Del Buleta. Perozo del Buleta, ale vezmeme ho. Vycvičíme si ho. Trénuj, chlapče, máš jenom... Má jenom dva, ty bláho, to je fakt katastrofa. To je těžká katastrofa. On musí vylevlovat. On vylevluje, to bude dobrý. Jste to v žádném stylu nechtěli, ale ono se to nakonec hází do toho stylu, který je teďka aktuální. Tak to je dobrý. Na co ty tady čekáš? Na co ten tady čeká? To by mě teda zajímalo, na co ten tam čeká. Ale ty si jdi asi lehnout, protože ty jsi takový celý unavený z toho. Si jdi taky lehnout. Wow, tak to nevím, jestli dáme tohle z toho. Musíme na to dát asi našeho nejlepšího malíře a i tak to stojí za... Zkusíme tohodle. Ten to nezvládá ještě ke všemu. Ale myslíš, že ty to zvládneš tohle už sám? Co? Padá, že by to mohl zvládnout. Ten náš to nezvládá, ten obraz. Imbecil to asi taky, no ten to vůbec nezvládá. Ten je ale úplně mimo. Tak to je špatný tenhle obraz, to je špatný, to nám zase klesne prestiž. Vidíš to, jsi to zvládl, hezky chlapče. Hezky si to zvládl, tenhle asi nezvládneš, no. Já nevím, proč to přijímám. Vím, že to nezvládnu, tyhle obrazy. No, to jsme nezvládli. Si prosím tě dělehnout, jsi marnej úplně. Co on je? Stupidní eklektik, no. Tak to je super prostě. To je, ach jo. Jaký už máš level? 11. Už se ti chce spát, co? Tak jdi spát. No a už máme zase 53. My se prostě se k té stovce třeba prestiže nikdy nedostaneme, jo. Ale bych si lehnul taky. To bych potřeboval od tohohle udělat. By to mohl zvládnout, ne? Ty se od nich běž učit. Naučí se takhle o něco? Já vím, že se učí, jakože to tam je to, ale... Stoupne mu to na těch... 12, asi nestoupne. Jsme bez peněz prostě. Jsme tak nějak bez peněz, ty se běž teda učit spíš asi. Protože potřebujeme z tebe vychovat perfektního malíře. Budeme muset brát tyhle ty asi drobné zakázky. Tyhle drobné zakázky a umět je dobře namalovat. No. Takže Anastázia nás v podstatě stála 200 florinů a pak ji ještě zabili. To je úžasný. To je prostě bombastický.
No, s penězma je to na prd, s prestiží je to na prd, s malířema je to na prd. Jen ty drobný kresby, ty nám jdou docela. To jako umíme. Ale to domaluju a zkusíme se podívat na tohle, jestli to je něco pořádného. Tak. Ale tohle je super. To je něco, co bychom si mohli zkusit. ...88% nejlepší zatím výsledek. 65. 87, tady byl lepší, že to bylo 88. A je, ono to je jedno, asi když je prohodíme, to je úplně jedno. Pičkej, tak ono to dává ten skill jejich, nebo jak je to? 30, a, takže to bude plus 21? Jo, jasně. A to dohromady dává vlastně ten jejich, tu výslednou šanci. No, nedává, ale vypočítává se to z toho. No, riskneme to za 88% bychom mohli teda se běž rychle vyspat. Jo, ty ne. No, ty se můžeš taky vyspat. Ten nahoře se musí jít spíš vyspat. Tenhle ten. Tak. Ježiš, to umí ten, to umí Bardo, tenhle ten styl. No Bardo, kde seš? Tady seš. Jo, výborně, 93 florinů. Tak. Budeš trénovat taky. A ty už nemůžeš trénovat, no to je k ničemu. To je pak k ničemu. Ty budeš trénovat. Urgentní. Urgentní, ale to by mohl namalovat tenhle. On je rychlej. A maluje v tom samém stylu, v jakým se teďka ten Unione, který teďka lidi chtějí. Tak to by snad mohlo jako dát, ne? Nepřijde, že ze všech nejrychlejc unavený, Sandro. A prostě dává to tak, jako. Dává to tak, je to na 1,5 jezdičku, 1,5 jezdičky. Co, jaký záseky tohle, co ty bláho, co tady je? Urgentní tříhvězdičkovej, no, to je super. Už jsme zase něco našetřili, to je fajn. Ještě 16, nevím úplně. Co ty chceš? Ty chceš jet, že jo? Tak jo. A on je homosexuál, to jo. Oni ho zase zabijou. Ale když ho zabijou, tak prostě asi, já nevím, možná skončíme už. Ten je unavený, sakra. Tak rychle, aspoň do půlky. To zvládneš, to stíneš ještě domalovat. Pak ti nechám jít spát. Tak šup. Výborně, tak. No, great work, teďka nemůžu, soráč. Ale to je pro šéfa jako dělaný, to Bardo umí tenhle ten styl. Tak to je paráda. Ale prostě nedá, hele, 2,5 hvězdičky dává, no. On prostě nedá těch víc hvězdiček. To je tím, že on není master, že jo. No, nechci to dávat, no. 63, prestiž, opět mi to zase klesne. Jak ty jsi vylevlovaný? 18. Chlapče, běž nám míchat, ale ty tady za chvilku asi umřeš. Tak. Bardo si taky musí tlehnout, protože jinak nám tady brzo padne na barvy. Všechno nám to tady rozhází. A už jsme zase na mizině. Tak přežíváme. Ateliér Pallariciho je na tom teďka nemoc dobře. Tříhvězdičkový obraz. To nedáváme. Sorry. Hele, já když ho odmítnu, počkej, já jsem si nevšiml, asi jsem ztratil prestiž, protože jsem dělal 58, udělal jsem obraz, to mi přidal nějakou prestiž a teďka jsem ho odmítl, takže mám zase 57, tak to je jasný. To dáme, ten obraz, ten je v pohodě. Ty běž míchat barvy, mu běž pomáhat a ten se na to taky koukne.
ten ti pomůže s tím. Dvě hvězdičky. Počkej, když ho odstraníme, budeme na tom líp. Nebudeme na tom líp. Oni to chtěli hlavně v úplně jiném stylu. Urgentní, hoši to dáte, urgentní, jim nezáleží na stylu, tak to je fajn. Tenhle ten Giacopo asi brzo umře teda na těch cestách, měl by si, já nevím, proč oni prostě cestujou a neodpočnou si někde. Prostě se někde neubytujou, nelehnou si, jo, a nespějí. To prostě nepochopím. Hele, běž mu pomoct. Ať si taky něco přiučíš. No vidíš to, jak vám to jde spolu hezky. Oba jste eklektici, ne? No jasně, tak to by možná... Třeba to taky hraje jako svou roli, takhle ve spojení, když jsou oba eklektici. Hele, oni mu narostly fousy normálně, Perozovi. On přece neměl fousy, že jo? Perozovi narostly fousy, ty bláho. A to byl tak malej klučík, když k nám přišel. 16 mu bylo, teď je mu 22. Když to už ubělo 6 let. Ach jo. Dobrý, Giacopa nechytli. Tak to je fajn. Prostě nestíhám dělat všechny ty věci najednou, že jo? Přijde great work, maluju obraz. Když zruším malování obrazu, mám dole prestiž. Udělám great work, dostanu zase prestiž nahoru. Když dokončí obraz, odejde nespokojený kvůli great work, že jo? A ztratím prestiž, takže je to furt prostě dokola. Nový Il Principe. Niccolo Machiavelli, zase nějaké novinky ze světa. To je nějaká citace z jeho, to se ani nebudu tady pokoušet o nějaký překlad nebo o něco. To jako opravdu ne. Běž si lehnout, prosím tebe už. Ty to běž namíchat. Kdo se nám vrátil? Ty se nám vrátil, tak běž trénovat teda. Ale tak když se nám vrátil z těch cest, tak by si mohl taky zkusit něco namalovat, ne? Co? Ty rychlej imbecile. Ježíška na křížku si namaluješ, no to je. To je paráda. Grácie. A vidíš, jde ti to dobře, tak můžeš jít malovat dál, Giacopo. A to je zajímavé, že tenhle může zase, že mu zase stoupá ten skill. Se to drželo na té 40, vůbec to nestoupalo. A teď už to zase leze nahoru. Jak je to možné? Zvládneš tenhle obraz, ty? Proč to maluješ ve stylu Unione, když to máš malovat v chiaroscuro nebo něčem takovým? A navíc ty v tom umíš. Co to je za nesmysl? Zase great work, ale ty si jdi lehnout, prohoďte se, hoši. Dokončíme obraz a podíváme se na great work. Wow, no toho bychom potřebovali a ten nám bohužel... To nedáváme, hold. Sorry, nemůžu. Ale prestiž nám neklesla, tak to je dobrý. To je fajn, že nám neklesla prestiž. Hele, já si tyhle dva pletu. Giacopa a Perosa si pletu. Vypadají docela podobně si. No, vypadají úplně stejně jak bratři z jiný matky, jo. Bardo nám trénuje. To taky pošleme teda trénovat asi. No, tak vypadá to, že jsme se tak nějak stabilizovali. Jako lehce. Trošku se zase držíme. A mohli bychom to nějak
zase trošku třeba rozjet. Vypadá to dobře všechno. Takže pro tuto epizodu to bude všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Playtrs Guild a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.